Tak, já vás všechny zdravím. Teďka jdu se svým psem vypracovat stopu, kterou jsem zanechal. Vypracovávat ji bude samostatně, protože s mobilem v ruce a na vodítku je to celý takový nahovno. Takže vypracovávat stopu bude sám, já půjdu za ním. Předpokládám, že bude spěchat jak vítr. Dneska má stopu jednoduchou, jsou to převážně rovinky. A pamlsky má zhruba každý pátý až šestý krok. Ne, pomalu! Pojď k noze! Tak, jdeme na to. Stopa. Tak, teďka už zbrzdili pamlsky. Tak, měl být zhruba tímto směrem k póli, pak podél pole po pravé straně. Ty pamlsky tam jsou právě kvůli tomu, aby se snažil ten čumák udržovat dole, aby měl větší motivaci vypracovávat tu stopu poctivě. Jde správně, jo, teďka podél pole. Je to i vidět na tom, že má co sbírat, jo. Tak, pokračujeme dál k vratům a pak za vratama doprava. Teďka se vychýlí z cesty a spěchá mi, předbíhá. Pojď ke mně! Kmitej! Hej, stopa! Můj pes je velice nedočkavý, on nejdřív chce najít konec mé stopy a teprve potom jí začít vypracovávat, což se mu úspěšně daří. Kdybych ho neodvolal, tak by celý tady to stopování předběhnul, vyhledal by konec mý stopy a šel by odzadu dopředu, tak jak to má tradičně zvykem. Protýkám, mým psovi je 8 let, nikdy jsem ho stopovat nějak dvakrát neučil, bavíme se s tím víceméně v poslední době. Abych řekl pravdu, spíš se to učím já, učím jakoby si osvojuji nějaký základní návyky, abych svého příštího psa
mohl odmala učit vypracovávat stopu. Takže, jestli někdo má nějaké zkušenosti, tady musí jít doprava, jo, ostře, tak, jde dobře. Jestli má nějaké zkušenosti, jak lidi uvítám, nějaký rady, nebo nějaký postřehy. Protože jak říkám, tadyhle se svým psem je to jenom zábava pro mě teďka. A pro něj taky, samozřejmě. Tak už se blížíme k finále. Finále tady u toho stromu. Tamhle jsou konvalinky vidět, tadyhle finále. Tak a má to. Takže stopa o délce více než 100 metrů. 6 minut nějakých tady vidím. Tak teďka už si bude jenom dohledávat nějaký ztracený pamlsky po cestě. Tak vohčí to tam. Teďka už se tady jede jenom vlastní záležitosti. No nic, nebudu dál zdržovat, tohle video už nemá sedu prodlužovat, protože jak říkám, teďka už tady dochází pouze k dohledávání těch pamlsků, který vynechal, jen ať si ještě procvičí čumák. Tak, a vy se mějte pěkně. Ještě dodám, jakože není tohleto špatná zábava pro psa, protože tadyhle ta činnost, tady tuto činnost může pes vykonávat po celý svůj život bez nějakého zdravotního omezení jeho, takže jako nějaký sportovní aktivity to pes jakoby psa nebudete trápit nějakýma sportovníma aktivitama, když už nemůže pak na nohy a tak dále. Ale takovýhle cvičení pro čumák, to si myslím, že každý pes může až do sklonku svého života provozovat. Takže já v tomhle tom vidím obrovskou výhodu naučit, respektive učit psa vypracovávat stopu a i z tohoto hlediska se u svého příštího psa to musí v plné míře věnovat. Jo. Je to přece jenom je to zábava, jak pro mě, tak pro něj. A to je asi tak všechno, co jsem tomu chtěl ještě dodat. Takže se mějte pěkně a ať se daří.